nastáhnu. Ok, čau. Já jsem grindil teďka v první ráno. Sorry, ten bez nejmáš permu na auto, takže hni do píče. Teda na mainu. Jo, to už dneska budu mít bomba, nebo ještě ne? Ne, vraža. Jo, vyžere. Kamo, proč bys... Takže ten týpek uteče za mnou tak, že mu skočí do boxu. Kamo, ty spíčo, co to je za retarde, kamo, tady. Myslel, že nejvíc brain dead pundy dneska, při sám bohu. Dáš mi moda? Ne, dal jsem ti ratio. Ty jsi mi nedal moda? A za co jsem měl vůbec ban? Za čem? Protože jsi týpl, to bylo unlucky timing. Ten byl jsem ban, až prošlo celého výpletu. Z brigády. Ty jsi stupit, kokot. Retro mám mít se věcně hláka po obědě. Je to na streamu? Jo. Jo. Ale já nevím, jak udělat, aby, jak držet mobil, jakoby. Co by mě ho mělo držet, prostě. A je do sněhu. No, na... Nemáš celou tyčku? No, tak ale jako co s něho, jako... Zapomněš do sněhu. Oh, counter 1000 IQ. Je. Já prostě hromadu ze sněhu. No, přijde retro a hned ví prostě řešení. Neviděl, že už je prostě dospělej, no. Jde vidět, že už má zkušenosti. Oni mají mega moc sněhu samíku. Dobrý. Jde z něho udělat koule, no však právě potom počkám po oběda, do oběda, po obědě. Předvole se trochu, jakoby, uvolní. A vám furt sněží teďka? Ne. Ale už bude, teďka už je jeden stupeň, jo, takže... Už to trochu změkčí, bude to lepší. Tak já to vyzkouším po obědě přes Discord a zkusím to tam zabodnout. A když to bude fungovat, tak dám stream, a když ne, tak dám horonovku. Zmečkne, nevím jak se to řekne. Změkne. A má nula ping, ten pičus. Kam tohle nejvíc? Reset, prosím. Střílí zase někdo jiný. Kamo? Dobrý! To jako bylo co? Píčo jsem teď otevřel, prosím. Find computers. Super. Bill Gates, vypíčenej kokot. Čau z raketa. Co se stalo včera? No nejspíš to bylo tím, že na tu jakoby anténu, jako internetu, nasnížil sníh prostě. Protože pak když to vole... Když to ocel šel do toho mrdat, aby to spadlo, vole, že vole do toho boukal, tak už to pak jelo. Když do toho párkrát bouknul. Takže kvůli tomu, že byl sníh na anténě, tak vypadal ten, nebo nevím. Oooo, ty pičo! Get fucked, čadana. Jdete ještě všichni udělat ty roboty. Že tady ty všichni sub, mám možná 220 spíš. Musíme dát comeback na 250 subů minimálně. Máš prostě i rank systém, to je insane úplně. Čakole. Tak... Glouko, to je lepší jak glouko. Nemám peněze. Vadí. Jsem rád, že jsem na streamu. Můžeš udělat roboty a podpořit zdarma, jo? Žebrej? Kamo, ale vy nechápete, že já nežebrám, jakože, že chci peníze. Já žebrám, a abych
abych měl tolik peněz, že jakoby se tím můžu živit a streamovat každý den, že jo? Pro vás, protože mě to baví prostě. No ale jako tak to je, lečí dalo. Ty seš Brenda. Co dělá, kámo? Co to zase udělal do piči? Streamuješ stejně, abys měl hodiny. Co? Ký hodiny? Co to bylo, pičo? Kundo zasraná. Než dalu, kundička. Ho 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 ho. Žiž. Jsem dead. Aby tě vyplatili sobě. Akorát, že ty hodiny už mám asi tak týden streamovaný, no ale tak to nemá. A navíc to platí, když máš méně subů než ten měsíc. Což já jsem neměl ani jeden měsíc, takže z toho pak ničemu. Nevím, potom co dosáhl streamu klidně 10 hodin ty piče, i když vole mám 2 suby za stream si snad ani nikdo nemůže myslet, že streamu pro peníze do piče, ne? Já si to teda myslím. No co teď, Skunda? BAM!